Každého z nás budujeme něco. Náš dům, kariér, nebo naše malý, marný život. A co je důležité, aby jsme budovali naši duchovní život denně? Prosím, co říká Juda 20. verše, ale vy, milovaní, mluví k křesťanu, budujte svůj život na své nejsvatější věže, modlit se v duchu svatým. Co to vlastně znamená? To znamená, byly nám dáno měřítku víru, podle Římanů 12.3, a máme posilovat a budovat tento svatou víru denně, aby jsme byli silnější ve víře. Aby náš život, náš duchovní život, je to nejdůležitější věc, ne ostatní. A je to napsáno, modli se s duchem svatým, jak se má dělat? Tak den letnic byly vylité ducha svatého a byly tam dané ten dár ducha svatého. A oni mluví v jazyce, mluví v duchem svatým. A toto vlastně znamená, modlíte se ten dár, který vám byl dáno, pokud jste byli pokřtěn s duchem svatým, používat toto každý den, abyste byli silní a váš život je silný. Amen. Ahoj.